Jo, jo, není. Není skoro vidět na tom foťáku. Charlotte. To je možná Max, jo? To je střemhlas? Co? Střemhlas je rovnou dolů. Aha. To je úplně maličké na tom foťáku. Čeho to je, když dívá? Mátko! Je, ještě ukáž. Fajná. To už máš na maximum, jo? Tak fajný vítr nakonec.